v Lize mistrů. Soupeřem je švýcarský mistr Fary Winterthur, který už má zajištěn ze druhého místa postup do osmifinále Ligy mistrů. To Karviná bude bojovat o třetí místo, které zajišťuje účast v osmifinále poháru vítězů poháru. A jelikož včera francouzské Chambéry porazilo podle očekávání chorvatský Metković 24-22, stačí ke třetímu místu Karviné z dnešního zápasu nerozhodný výsledek. Díváte se na soupisku Baníku Karviná, brankáři Miloš Slabý s 12 a Jan Novák číslem 16. Hráči do poli 2 Bednařík, 3 Brůna, 6 Prokopec, 8 Horák, 9 Laclavík, 11 Kus, 13 Vašek, 14 Tomáš Heinz, 18 Dráhala, 19 Soboj, 20 Šimanský a 23 Mrozek. Trenérem Baníku Karviná samozřejmě Jiří Kekr. Sestava Winterthuru, brankáři Stankěvič číslo 1 a Rychel číslo 16, 4 Gerik, 5 Manuel Liniger, 7 Ursik, 8 Lieberherr, 9 Rafael Liniger, 10 Peck, 11 Šík, 14 Čo, 17 Oldmans, 18 Gauči a 21 Schoiner. To je sestava maďarského trenéra Winterthuru, 52-letého Ference Budaje. Tady vám režie nabízí 3 předpokládané hvězdy z domácího týmu. Brankář číslo 1 Miloš Slabý, jeden z nejlepších střelců celého tohoto ročníku Ligy mistrů, Michal Brůna, ten bude hrát s číslem 3 na levé spojce. No a 13 na pravém křídle, jeden z nejzkušenějších hráčů Baníku Karviná, kapitán René Vašek. Na straně Winterthuru klíčová postava na rozehrávce Vončul Peck. Také výborný střelec, zkušený švédský golman Jan Stankěvič. A pak nejlepší střelec Winterthuru v tomto ročníku Champions League, mladý Manuel Liniger, levé křídlo. Zápas budou rozhodovat dánští rozhodčí Per Olesen a Lars Eiby Pedersen. Tady vidíte Ference Budaje, bývalého maďarského reprezentanta, který momentálně také působí u maďarské reprezentace. Dnešní zápas opět bude spolu se mnou komentovat český reprezentant, hráč Frýdku Místku, Milan Berka. Dobrý den. Čeká nás utkání, ve kterém by karvinští měli potvrdit, že přeci jenom nejsou v letošní Lize mistrů jenom do počtu. Remíza, i když ta je samozřejmě ošidná, ale zcela určitě vítězství by mělo stačit ke třetímu místu a tím by si asi karvinští splnili svůj cíl. Tak kluci už v předcházejících utkáních dokázali, že určitě nejsou do počtu v této skupině. Dokázali zvítězit doma s Metkovičem a hráli vyrovnané zápasy jak Chambéry, tak se Chambéry doma, i když ten konečný výsledek tomu neodpovídal, ale ty zápasy byly vyrovnaný. Myslím si, že dneska kluci zaberou, protože další účast v dalším poháru, vítězů poháru, je pro ně důležitá. Jak řekl trenér Kekr, každý takovýhle zápas je k nezaplacení. Karviná nastupuje v zeleném brance samozřejmě s Milošem Slabým. Na pivotu je s dvojkou Bednařík, s trojkou Brůna hraje na levé spojce s Vatínkou Šimanský, na rozehrávce 13 Kus, na pravé spojce a na křídlech s 13 Vašek a nalevo s číslem 2 Laclavý. Karviné stále chybí 3 zranění hráči, především výborný střelec, pravá spojka Kamil Heinz. Ten bude chybět ještě dlouho, protože se chystá na operaci zraněného ramena. Dále chybí Dragan Mrakić, který se zranil tady v tom předchozím utkání proti Chambéry. Má problémy s kotníkem, do konce roku bude mimo a stále chybí také Roman Konečný po tom nešťastném zranění při požáru na diskotéce Karviné, ale už je tady v hledišti. Takže se snad v dohledné době Házené opět vrátí. Karvinští v prvním utkání ve Winterthuru prohráli o 9 gólů, 29-38, když zhruba do 20. minuty udrželi vyrovnaný stav. Potom jim domácí v závěru prvního poločasu utekli na velký rozdíl. Pak ještě ve druhém poločase Karviná stáhla na 4-gólový rozdíl. Ale závěr
Gregor patřil opět švýcarskému týmu. Jehož první gól dává ve druhé minutě hráč číslo 7 Ivan Ursik, švýcarský reprezentant. 1-0 pro Winterthur ve druhé minutě. Teď Kustův pokus, to všem Kust byl při střelbě faulován, takže domácí zůstanou u balónu. Tady se díváte do sektoru příznivců Karviné, ale rovněž Winterthur tady má zhruba desítku velmi hlučných příznivců. Rychlý break zakončil Samuel Lieberherr. A na začátku třetí minuty utkání se tedy Winterthur ujímá vedení 2-0. Tak Winterthur začal se zataženou obranou 0-6, ale s předsouváním na střelce. Jako v předchozích zápasech kluci budou muset vycházet hlavně z obrany, protože z dálky nemají střelce, aby se prosadili na postavenou obranu. Tady je Michal Bruna, zatím čtvrtý nejlepší střelec celé ligy mistrů, dal už 41 gólů. Velice pěkná individuální akce Petra Kusta. Samostatné uvolnění a moc pěkná střela po ruce nahoru, krásně umístěná. Takže autorem premiérové vrátky Baníku v tomto utkání byl teprve 12-letý Petr Kust. Hodně bude záležet na tom, jak kluci budou bránit a hlavně Miloš, jak je podrží v brance Miloš Slabý. Pokus Tomáše Gaučiho z 202 cm nejvyššího muže v sestavě Winterthuru. Znovu Gauči a z levého křídla to zkoušel Manuel Liniger. Auto vlaky 25 branek. Kontračníku Champions League René Vašek. Řevno teď zachránilo Jana Stankěviče mezi Winterthurskými tyčemi. Opět to byla šance z rychlého protiútoku. Na velká smůle to Renda Vašek nezakončil brankou. Tady je mozek hry Winterthuru. 26-letý Korejec Won Chul Pek. Je výborný hráč, velice rychlý na nohách, má velký přehled, dokáže se sám uvolnit a zakončit. Hodně spolu je to sám předvedl. Na začátku 6. minuty přivádí Pek Winterthur. Znovu do vedení, hosté vedou 3-2 a my vidíme první žlutou kartu po faulu na Brunu. I dostává Ivan Ursik. Formu dává už svůj druhý gól a tady vidíme, jak v minutě vyrovnává na 3-3. Petr výborně využil to, že obránce zůstal stát na šestce a z druhé nohy perfektním obtáním zakončil.
Ursiků střelecký pokus, poměrně dobré pozice. Takhleši mají poprvé možnosti dovedení. Michal Bruna. Šimanského střelu zastavila tyč. Šimanskému výborně střelecky vyšel ten poslední zápas Karviné v Metkoviči. On dal 7 gólů. Letošní liga mistrů je pro něj velkým křtem ohněm. Tak teď tohle, že Slavimu pomohla tyč po střele druhého skorejcí Ča. A teď už musel vystřelit, běžel mu čas. Tak tohle byl velmi kuriozní gol, který rozhodčí uznávají a raduje se René Vašek. Počkáme si na opakovaný záznam, jestli opravdu Vašek byl posledním karvinským hráčem, který se dostal. Já mám pocit, že Michal Bruna trefil Tomáše Bednaříka do zad a od jeho zad kutoval míč do prázdné branky, protože branka šel na přihrávku. Něco málo přes minutu, zbývá do konce prvního poločasu. Karviná stále vede o jednu branku nad Winterthurem 15-14. V průběhu poločasu vedla už o 3 góly, 13-10 a 14-11, ale teď Tomas Gauči při vlastním oslabení dokázal vyrovnat na 15-15 a Karviné zbývá jediná minuta, necelá, aby do poločasu ještě získala alespoň jednogólový nástup. V odstavu 7-7, kdy Karviná vyrovnala dvougólový náskok soupeře, tak byla stále o maličký krůček vepředu. Kust, který dal už 4 góly v dnešním průběhu utkání a nejlepším karvinským střelcem. Ještě posledních několik vteřin bude mít Karviná míč. Tak to je škoda. Takový střela mířila do tyče a v zápětí Winterthur proměnil rychlý protiútok. Je tu konec prvního poločasu. Karviná od stavu 14-11 střelila pouze jednu branku. Teď ještě výhoda devítky po vypršení těch 30 minut. Takže ještě jeden střelecký pokus, za kterého už jsme v historii házené několikrát viděli střelit gól, ale je to samozřejmě zejména proti vysoké mužské obrany velmi těžké. Takže si počkáme, tady zatím vidíte tabulku střelců. Kus střelil 4 góly, Bednařík a Bruna 3. Tomáši se ještě pokusí nějakým signálem překvapit soupeře. Jenom do boční sítě mířil Petr Kust. Takže po prvním poločase prohrává Baník Karviná z Pfary Winterthur 15-16. Začátek 11. minuty z druhého poločasu, kdy právě Petr Kust snižuje ztrátu Karviné na jeden jediný gól. Karviná prohrává s Winterthurem 21-22. A bylo to především díky dvojnásobnému oslabení karvinských. Karviná se na začátku druhého poločasu ujala vedení 20-19. Pak ale v tom dvojnásobném oslabení třikrát inkasovala. Teď tedy pátý gól Petra Kusta a už je to opět o jeden jediný gól a velmi dramatický zápas bude gradovat tedy v těch posledních 20 minutách.
Tejce z dálky, bez výskoku, s tím pátým gólem v zápase prosadil Ivan Ursik. Karviná Winterthur 21-23. Na začátku druhé půle na levém křídle karvinského útoku na místo Laclavíka Tomáš Heinz. Tak dokázal už střelit dvě branky, celkem čtyři v dnešním utkání. Karvinští už teď budou muset vystřelit. Šimanský. Bruna. Tak to byl vynikající zákrok brankaře Winterthuru. Byl to Gian Riffel, který před několika málo okamžiky poprvé v utkání nahradil zkušeného Stankěviče. Teď break 3-1 a Tomáš Heinz sice nedal, jenže Karviná bude mít šanci zahrávat sedmičku a snížit opět na jednogólový rozdíl. Michal Bruna společně s Kustem, nejlepší karvinský střelec, už dal 5 branek a zdá se, že si nepohorší v té své bilanci mezi nejlepšími střelci Ligy mistrů. Bruna dává svůj 6. gól, i když dneska pouze 3 ze hry a 3 ze 7-metrových hodů. 22-23 ve 13. minutě druhého poločasu. Klukům dělá v druhém poločase největší problémy rozehrávka Winterthuru, hráč číslo 10, který si už 4krát nebo 3krát skoroval a zařídil většinu brankových příležitostí. Teď výborný obranný zákrok a další rychlý break. Tomáš Laclavík se tam objevil a vyrovnává na 23-23. První Laclavíkův gól ve druhém poločase, celkově třetí. Čeká nás pekelná poslední čtvrtina utkání. Karviná potřebuje alespoň remizovat, aby skončila třetí a zahrála si na jaře ještě osmifinále poháru vítězů poháru. To Winterthur už nemůže být ve skupině lepší ani horší než druhý. Gečli teď minul slabého branku. Slabý se na začátku druhé půle prezentoval několika výbornými zákroky. Dokonce 3krát za sebou v jednom útoku dokázal zachránit. Bruna našel Bednaříka. 9-metrový hod. Pust. Bruna. Na toho si obrana dává velký pozor. Nakonec Bruna prostrčil Bednaříkovi a ten se také trefil poprvé v druhém poločase. Pokud mu připočteme i tu náhodnou branku na 4-3, tak pro Bednaříka je to už čtvrtý gól. Moc pěkná spolupráce Michala Bruny a Tomáše Bednaříka. Zápas je jako na houpačce. Karviná se opět dostává do vedení. 24-23, 16 minut před koncem zápasu. Hraje Ligu mistrů po čtvrté za sebou. Respektive po čtvrté v historii. Stejně jako Karviná. Největším úspěchem zatím bylo v finále Challenge Cupu v roce 2001, kterém prohrál s jugoslávským, tehdy ještě jugoslávským Kačem. 24-24 v 15. minutě druhého poločasu branku střelil teprve 18letý Oliver Schoiner, interský juniorský reprezentant. Ale zápětí na druhé straně prosadil i mladík v domácím dresu Jakub Šimanský. Vidíme velmi rychlou házenou s velkým počtem branek. Za 45 minut jich padlo už 49. Pěkný gól od Jakuba Šimanského.
do protipojů brankaři z pěkné dálky, pěkná branka. Teď výborně Miloš. Dnes je důležité, že ten střelecké úspěchy se rozkládají do celého kolektivu, že kluci mají po třech, po čtyřech brankách a nevisí to jenom na jednom člověku. Se krásně individuálně uvolnil Vonču Pek. Pek už po několikáté dneska ukázal, co je jeho předností, rychlost a přehled a byla výborná individuální akce. Nejlepší hráč mistrovství světa 1999 a člen All-Star týmu olympijských her Sydney. Jedna z největších světových hvězd, Vonču Pek. Už třetí korejský hráč Winterthuru, momentálně zde působí dva. Ten druhý, Cho Chi Hyo, už desátou sezónu. 25-25, 17. minuta druhé půle. Já se, že zápas bude vyrovnaný až do samého závěru a rozhodovat bude každičká branka. 52-letý Ferenc Budaj v 70. letech. Stabilní člen maďarské reprezentace. Mimo jiné i na olympijských hrách v Montrealu. Výborně udělal Pavel Prokopec, který po ztrátě Winterthuru velice rychle a přesně rozehrál na Michala. Ten byl foulován při střelbě. Takže Rychlovi ten zákrok nebyl nic platný. Opět Michal Bruna a jeho 7-metrový hod. Myslím, že už hází dneska Michal pátou. Bude velmi důležité, aby proměnil. Proti němu v brance druhý gólman Jan Rychel. Je pravda, že brankář číslo 1 Jan Stankěvič nebyl příliš úspěšný. Moc kvalitu zákroku se nepřipsal a Michal Bruna zatím 100% proměňování 7-metrový hodů. 7. Bruna gól a Karviná znovu o gól vede. 26-25. Teda, že teď Bednařík nedokázal zachytit ten míč, který Miloš Slavík chytil a vidíte, že zkušený karvinský gólman se tomu mladšímu spoluhráči náležitě vyčinil, snad ho to příliš psychicky nepoznamená. Tak to určitě ne, kluci jsou na tohle od Miloše zvyklí, Miloš je velice emotivní brankář a opravdu je to velká škoda, protože to byl výborný zákrok proti Pekově střele. Velká škoda, že tento odražený míč nezískali. Tomáš Heinz s pomocí tyče teď Rychel zachránil. Tak to byla moc pěkná akce, to byla smůla na straně karvinských kluků. Úplně volný Šaviner, ale výtečně Miloš Slavý. Tak to je to, co kluci potřebujou. Výborný Milošův zákrok a ještě máme míč. Karviná má míč, jelikož odražený míč od Miloše ještě škrtl hráč Winterthuru. Oliver Schoiner to byl v tom náskoku. 26-26. Jiří Čekr zatím hraje stále s tou základní sestavou. Snad tyhle svěřenci nedojdou síly. Vašek, kus. Byl faulován.
Šumanský si naběhl na křídlo, ale to není jeho doména. To byl velice těžký úhel pro Jakuba Šumanského, měl to přes ruku. Brankář si podržel, jediný, co mohl střílet Jakuba, to byl vršek přes hlavu a bohužel neprohnil. Opět taková individuální akce, velice pěkná branka. Usnadnil pád, možná podklouznutí Jakuba Šimanského a už šestý gól Bonču Peka, nebo sedmý dokonce. Sedmý gól je nejlepším střelcem, ale důležitější je, že se dokázal prosadit i Tomáš Bednařík. Opět spolupráce s Michalem Brunou, výborné zakončení pod vybíhajícího brankaře. 27-27 po 50 minutách hry. Spolupráce Michala a Michala Bruny a Tomáše Bednaříka, opravdu výborná dnešní zápas. Tento výsledek by Karviné nakonec stačil. Uvolnil Ivan Ursik, ale to se předvedl Miloš Slabý, to bylo opravdu zákon z kategorie snů, škoda, takže Tomáš ani neprostrčil na Laclavíka. Karvinčí se musí rychle vrátit. Ale Slabý se rozchytal, to je důležité pro těch závěrečných 10 minut. Dva útoky po sobě, teď Miloš podržel své spoluhráče. Procentní úspěšnost zákroku, ve druhém polovině se došlo rapidně nahoru. Šimanský a opět roztrčení na Tomáše Bednaříka po druhé za sebou. Se tento 21-letý odchovanec karvinské házené dokázal prosadit. Zatím spolehlivě nahrazuje na tomto postu zraněného chorvatského pilota Mrakiče. 28-27 ve 22. minutě druhé půle. Odvolaný Tomas Gauči. Reprezentant Švýcarska. Dále má vysokou fázi dva reprezentanty Koreje a výborně hlavního švédského reprezentanta Stankeviče obránce. Tomáš Heinz, ale neměl kolem sebe příliš spoluhráčů. Šimanský faulován při střelbě, což bude pořadí už šestý dvouminutový trest pro Winterthur. A 7-metrový hod. Ivan Ursik si dá 2 minuty odpočinout a navíc červená karta. Ursik tedy pro dnešek dohrál, zřejmě už třetí dvouminutový trest, takže Ursik odchází do šaten, nebo v každém případě mimo hřiště a Michal Brůna bude mít možnost zvýšit vedení Karviné na 29-27. Všechny své sedmičky proměnili, že jsme dnes neviděli neproměnou sedmičku a Brůna v této sérii pokračuje jeho 8. gól a celkově už 49. v tomto ročníku Champions League. Věřte, že se brzy dočkáme i té jubilejní 50. trefy. 29-27, 8 minut, necelých 8 minut před koncem zápasu. Karviná hraje přesilovku. Teď kusy poslední dvě obrany velice zagresivnili, což je dobře. Winterthuru to dělá problémy. Získali z toho dva míče. Chytce za nima Miloš. Chtěl by to ubránit a využít přesilovku. 7. Olovan
Tomáš Gauči. A do branky to půjde zkusit Jan Novák. Teprve 20-letý brankář. Po třetí letošní lize mistrů dostal příležitost na soupisce jako náhradní gólman. Proti němu nejlepší střelec Winterthuru Manuel Liniger. A výtečně Novák! Tak podívejte se, to je debut jako hrom. Tak předved fantastický dva zákroky. Z první neproměněná sedmička v dnešním zápase, to velice důležitý a klíčový čas. Velice klíčový čas. Zvedlo to diváky ze sedadel a teď by chtělo, aby kluci tohoto využili. To je velká škoda. Naštěstí se karvinští stačili vrátit, takže na break už to nebude. Tak teď kluci měli v přesilovce šanci jít na tři branky. Teď Šivanský. Zkusil to sám a neprohoupil. 30-27. Druhý Šivanského gól a 6 minut 24 před koncem vede Karviná na Fáry Winterthur 30-27. Čas, aby trochu sklidnil tu atmosféru a zbrzdil rozjeté karvinské házenkáře. Oba týmy v plném počtu, Karviná vede o 3 góly a pokud bude Gauči střílet takhle zbrkle jako v tomto případě, to je sedmý střelecký pokus v řadě. Tak je to nadějné. To byl parádně provedený break, který zakončil Rafael Liniger. To je velice zbytečná chyba, kterou tady udělali kluci v tom přechodu do rychlého útoku a v zápětí je potrestal Winterthur rychlým protiútokem. Od stavu 26-27 nedal Winterthur gól až teď, 5,5 minuty před koncem. Opět ta spolupráce, která už několikrát přinesla ovoce, Bruna přihrávající na Bednaříka a ten si vykoledoval další sedmičku. Tak z dnešní spolupráce, to je ozdobou utkání, opravdu jsou výborné akce. A obrana Winterthuru, Bednaříka zatím brání pouze za cenu faulu a následných 7-metrových hodů. Bruna ročníku Champions League, ovšem, co je podstatné, Bruna zvyšuje karvinský náskok na 31-28 a necelých 5 minut před koncem to začíná vypadat velmi nadějně. Teď výborně Jakub Šimanský v obraně, nenechal se zmást náznakem. Tři hráči se teď doslova položili. Simona Šíga dvouminutovým trestem to odnesl Pavel Prokopec. Pátý vyloučený karvinský hráč v dnešním utkání. A teď bude důležité, jak kluci ustojí tu přesilovku. Soupeře. Podařilo se a navíc ještě jde Karviná do rychlého breaku.
8. Tak to bylo velice důležité, co se teďko povedlo. Michal Bruna získal v obraně míč a rychlý přechod Tomáš Lácalík branka. 32-28, 4 minuty před koncem, velice nadějný. Oslabení teď Karviná, zvyšuje svůj náskok na 4-gólový a přece jenom to vypadá, že především domácí mají o co hrát daleko víc než švýcarský tým z Winterthuru. Určitě, ale tím bych nesnižoval výkon karvinských kluků, jelikož už dneska byli dvakrát v momentu, kdy prohrávali o dvě branky a dokázali se z toho dostat. Teď je trochu štěstí z toho u Miloše, ale to k dobrým brankařům patří. A celé 4 minuty do konce. Tohle už by Karviná rozhodně ztratit neměla. Tak. Neměl příliš komu, zkusil to sám a na svých 7 gólů nenavázal Tomáš Lacovík. A v hale mohou propukat poslavné chorály. To byla učebnicová akce, zákrok brankáře Michal Bruna, velice rychlé přesunutí hry na Tomáše Láclavíka. Ten bezpečně skóroval. Vše směřuje tomu, že Karviná v tomto ročníku evropských pohárů neskončí. A že na jaře nastoupí do osmifinále poháru vítězů poháru, kde by jejím soupeřem měl být známý a zkušený švédský tým Droten. Michael Liniger, nejlepší střelec Winterthuru, dával svůj 7. gól, ale teprve druhý ve druhé půli, 33-29. Ještě 2 minuty a 40 sekund se bude hrát. Karvinští jedou o 4 góly a navíc mají míč. Ten Erkekr je teď nabádal, aby samozřejmě co nejvíce šetřili čas, aby nespěchali zbytečně se střelbou. Bruna. To byla škoda teď, jako Šimanský přešlápl, když přijímal tu přihrávku, ale velice krásná přihrávka od Michala Bruny, opravdu. Trenér Erkekr nabádal k tomu, že klukům stačí na postup bod, takže jsou vlastně teďko plus 4 branky, aby nespěchli se střelbou. Myslím si, že už to kluci dotáhnou do vítězního konce. Michal Bruna dal dnes 9 branek. Sice dal Michal dnes jenom 2 ze hry, ale proměnit 7 sedmiček ze 7 v lize mistrů proti výborným brankařům, to je velice výborné. Byla parádní kombinace, kterou zakončil Oliver Scheuner. To bylo moc pěkně dohraný. Krásně 30, z ruky 30. A zakončil. Za minutu a 40 sekund rozhodně tak kvalitní tým, jako je Karviná, 4 góly dostat neměl. A dokonce si myslím, že ani 3, protože každé vítězství v lize mistrů se cení. Bruna! Kluci perfektně sehráli, dnes už po druhé zápase. Poprvé to Michalovi házel, Ondra zdráhala výborně. Teď Jakub Šimanský, tomu není co dodat. A Bruna zaokrouhlil svoji střeleckou bilanci v dnešním utkání na 10 gólů. Poslední minuta. Dobře, obrana. Ocitl se tam na zemi Simon Šík, další z řady mladíků, kteří už se dostali do švýcarské juniorské reprezentace. Posledních 40 vteřin. Vystoupení Baníku Karviná v letošní lize mistrů. Karvinští ani po
čtvrté za sebou nepostoupili v Champions League z základní skupiny, ovšem už samotná účast a ty získané 4 body za 2 výhry, to je při ekonomických problémech, které Karviná nedávno měla a ze kterých se dokázala lidově řečeno vyhrabat, už to je pro Karvinou obrovské vítězství. Tak hlavně kluci předvedli v letošní lize mistrů a udělali tím velkou reklamu jak Karviné, tak české házené. A hlavně sami sobě. Zápas končí, Baník Karviná poráží v závěrečné utkání skupiny H Champions League švýcarský Pfannwinter Tour 34-31 a zajistil si tak třetí místo ve skupině a účast v jarních bojích poháru vítězů poháru. Karviná splnila svůj cíl a porazila dnes Winterthur, ale ten zápas byl dlouho na vážkách, v kterém okamžiku a která situace to zlomila? Tak je těžko říct, jestli se to zlomilo. Utkání jsme vyhráli, ale bylo to vlastně nerozhodnuto ještě 2 minuty před koncem. Jak jste spokojen s celým vystoupením vašeho týmu v letošním ročníku Champions League? Tak já určitě spokojen jsem, poněvadž když si vzpomenu na situaci před půl rokem a na tu skepsi okolo družstva po tom loňském výbuchu, tak pro mě to velice milé překvapení. Já si myslím, že to družstvo se lepší a důkaz toho, že ještě nedávno to stalo na jiných hráčích, ti rutinovaní jsou zraněni a jsou už jedinci, kteří z těch mladých ty rutinované občas dokážou zaskočit a to je dobře. Takže se dá říct, že taková ta budoucnost karvinské házené je spíš světlejší? No, jestli se to dá říct s definitivou, to si netroufám, ale já to vidím optimisticky. Takže já děkuji Milanu Berkovi za spolukomentář k dnešnímu utkání. Ještě jednou opakuji, že Karviná dnes splnila svůj cíl, porazila švýcarský Winterthur 34-31. Loučí se sice s ligou mistrů, ale letošní ročník evropských pohárů pro ní ještě nekončí. Vám vážní přátelé děkuji za pozornost a házené je to pro dnešek všechno. Naschledanou. Naschledanou.